Kdo? Vítejte, pane školní inspektore. Čeká vás nezapomenutelný oběd. Pro boha svatého, má pečeně je na uhel. Co kdybych nakoupil oběd v bufetu a vydával jej za vlastní dílo? Rozkošně ďábelské símore. Skinner a inspektor. Skinner is gonna need his medication. He's crazy. Jen jsem si protahoval svaly na okenním rámu. Posilující cvik. Neskusíte ho taky? Ale ne, to není dým, jen pára. Pára z napařovaných hloupáků. Už se těším. Hloupáky v páře. Pane inspektore, doufám, že si dáte vynikající hamburgery. Ale ne, říkal jsem napařované hambáky, tak já říkám hamburgerům. No, je to místní dialekt. Ze státu New York. Ne, v Utice ne, je to albánský výraz. Ale kdeže? Patentované Skinner burgery. Starý rodinný recept. Ano. Víte, jedna věc. Omluvte mě na okamžik. No to je skvělé. Hezky jsme se poměli. Jsem unaven. Aurora Borealis. Ano. Kde pak, matko, to je polární záře.